No jo, ale ona je střílí z velký dálky, to bych uměl taky, ne? Tak to jsem si všimla několikrát. Víš, jako to je prostě naprosto úsměvná věc, jo. Ono to všechno plyne z jednoho článku, který kdysi napsal pan Doležal, aniž by věděl, co to vůbec střílení z dalekonosné pušky je. A on napsal, jako, jaká je to srabárna zastřelit toho lva na ty 2 kilometry. Samozřejmě Big Five se střílí na 50 metrů, protože tam musíš mít absolutní jistotu a nestřílí se vůbec dalekonosné pušky. Ale to prostě člověk, který v tom není, to neví, jo? Neví to. Ale nicméně, i kdyby se to střílelo tou dalekonosnou puškou, jakože Big Five se dalekonosnou opravdu nestřílí, ale i kdyby se střílelo, tak prostě víš, to je taková ta pseudohumanita. Oni ti napíšou, no, když by ho zabila nožem, jako holejma rukama, tak to je frajer. A já vždycky říkám, jaký jste vy frajer, ty vole, co vy žerete? Jaký vy jste frajeři, jako že si koupíte, vole, zabalený maso? Já jsem frajer, já jsem. Protože ono, dostat se, naplížit se k tomu zvířeti na 200-300 metrů a u mě střílet tak, že ho jednou ranou složíš a víš, že se nebude trápit, víš, že to zvíře mělo krásný život do poslední chvíle, nezažilo žádný stres, takže já na to odpovídám, no víš, já nerada týrám zvířata. Já bych k němu mohla dojít tím nožem a bodat do něj. Víš, to je ale něco jako představa o přirozené smrti. Oni ti řeknou, jako, že ty zvířata by mohly umírat přirozeně a teď jako, jak koukají na ty Disney filmy a tak dále, tak jsou ty lidi debilní, když to tak řeknou, jo? Takže prostě to je nějaká romantika. Ne, to není romantika, takže jo? Takže máš cílet romanticky, jo? Jako, to je prostě, víš, když umíráš z přírodních příčin v přírodě, tak to je třeba, že srnčí sežere tu řepku, potom dostane průjem a třeba týden někde chcípá. Takže ty jako myslivec, když to vidíš, tak ho zastřelíš a zkrátíš mu to trápení, jo? A podobně je to prostě v té Africe. Tam máš třeba zebru, který lvy ukoušou jenom prdel a ona tam leží, chcípá. Rozumíš, to jsou ty přírodní příčiny. Já třeba tam mám, lovila jsem s klientem levici, která vlastně měla deformity na obou dvou tlapkách z nějakého důvodu. Ona stejně potom ta smečka toho člena zahubí, jo. Takže proč já bych nenašla nějakého klienta, který za to dá ty prachy, když stejně to zvíře jako umře? Takže nejvíc peněz je za to, když přijde ten nějaký klient, který si chce zastřílet a chce se prostě... Ale bohužel je jich tam strašně málo. Jo, tady je prostě, ještě když jakoby upustíme od nějakých lvů, na kterýho jdeš opravdu párkrát za život, jo. Ale když vezmeme něco naprosto obyčejného, jako jsou třeba zebry a žirafy. Těch je spousta. To je obyčejný. To je obyčejný, no. To je všude, jo. Prostě žirafí drojevorc nebo zebří drojevorc, kudu, to koupíš na každý benzínce tam, to je prostě normální. Tak jak tady lidi tejraj kapra, 2-3 měsíce před Vánocema, ale tím, že vlastně naše kultura a to, co se od malinka učíme, nám tvrdí, že to je normální, kapra? Ne, nekupuju. Já jsem z rybářské rodiny a vím, co to obnáší, co ten kapr zažije, takže já si ho nekupuju, ale dovážím ho známým, jako budíš. Ale to je týrání zvířat, jo? Já teda taky ne, ale o mě tady teď nejde, ale spíš třeba jsem vždycky zděšená ještě v makru ty humři, víš, jak tam jsou, jak mají ty klepítka. No a jsou ještě živý. A jak mají ty klepítka svázaný. To je hrozný, jo. Ale to samý je tohleto, jo. No. A teď jakoby ta kultura ti to odmala učí, že je to normální, takže pro tebe je to normální. No, pro mě ne, zabijeme kapra. Já jsem divná, mě to jako mě jo, ale pro většinu lidí, jo, který prostě nedokážou myslet dál než 1+1. Takže prostě zabít kapra normální, zabít prase normální, ale zabít zebru nenormální, chudák, zvíře krásný. Počkej, oni ještě zachraňují ty kapry, takže hodí do toho rybníka, že? To je záchrana, no. Nicméně prostě obyčejná je teda ta zebra, tohle, to se tam prostě normálně jí, tak jak pro nás vaj kapr, prase, tak pro ně tohle, jo. Ale pořád, oni jsou na tom líp vůči těm zvířatům i vůči té přírodě, protože je to prostě pastva, která v sobě má stromy a prostě je tam všechno. Na rozdíl od těch našich, jo? Takže když vezmeme něco takhle normálního, jako jsou třeba ty zebry. A teď ty máš stádo zeber, dejme tomu, já nevím, 3000 hlav. A teď ty si vypočítala, že musíš 1000 z nich odstřelit. A oni se prodávají, maso se prodává do restaurace a tak. Samozřejmě to už není žádná rádoby myslivost nebo takovej ten lov, který my vidíme. Tohle je, že sedneš do auta, mydlíš to tam hlava nehlava, z okýnka auta prostě střílíš na hlavu, nebo z helikoptéry střílíš do nich,
prostě v jeden den je odlovový den a ty v ten jeden den, nebo třeba za 2-3 dny těch 1000 kusů musíš udělat, jo. Ale, sorry, prostě pořád je to tak, že ty zvířata jsou celý život na té pastvě, prostě ten poslední den je hrozný, ale oproti našim jatečním zvířatům to jako furt je nebe a dudy. A vlastně ten poslední den, oni se postřílejí, prodají se na maso. Ale ty na tom vyděláš vlastně jenom tu cenu toho masa, jo? Musí zaplatit lidi, co to tam samozřejmě lovili, co se o to starali. Dostaneš cenu vlastně za kůži, kůže se normálně prodávají na letišti všude. Takže kůže, to je jedna věc, kterou prodáš, maso, druhá věc, kterou prodáš. Ale když máš takovouhle farmu a jsi schopná tam dostat, já nevím, za rok třeba 50-100 lovců, který jakoby navíc za odlov té zebry sice teda trvá díl, že jo, musíš tam s ním chodit. Na druhou stranu zase on musí být někde ubytovaný, to znamená práce pro ty místní, že jo. Tak on vlastně ti přinese plus 1000 euro. Plus 1000 euro, který za to zaplatí. To znamená, že když ty seženeš 50 lidí, tak je to plus 50 000 euro. To jsou hrozný prachy pro tu farmu. Jo. Takže tohle bys potřeboval, aby bylo víc, aby se dělo víc. Tak, aby prostě, a ono jich je dost, aby teda ten všeobecný pohled na tu věc trošku změnil tady jakoby... aby si jako lidi uvědomili, promiň, že ti do toho skáču. Jsi taky někdo víc ukecaný než já, tyjo. Ne, tak lidi, aby si uvědomili, že prostě fakt jako to není o tom, který to zvířátko je hezký, jo. Protože přesně tohle to mě jako taky, to mě taky vždycky štve, když někdo, oni zabili a sežrali psa. Je to hrozný, já mám taky psa, taky miluju psa. Však u nás psa, byl jatečním ale, zvířatem ale přesně, do nedávna. No, ale neříkám, aby se psi jedli. Jo, ježiš, to zase bude něco. ale já ho klidně s ním, když nebude můj. Já bych ho nesnědla. Ne, jde mi o to, že prostě všichni je pejsek a oni prostě tamhle Vietnamci a Číňani ho uvařili v restauraci nebo kočku, ale že uvaří, jak říkáš, nebo prostě zabijou prase. Mě tady na těch věcech vadí jedna jediná věc a to je to, že oni je zabijí trýznivým způsobem. To mě na tom štve. Jasně, no. Ale jinak, ať si každý, jako to prostě, to jsou takový, víš co, dnešní společnost, tady ty lidi duhoví, oni pořád hlásají, jako budeme multikulturní a tak dále. Ale tohle to je první věc, se kterou se setkáš, když teda budeš mít multikulturní život. Že každý má jinou kulturu a s tím souvisí to, že každý pojídáme něco jiného. My třeba žereme ty kapry. No. Ale když to řekneš v Americe, tam se ti vysmějou, že žereme odpad, že žereme odpadní rybu, jaký jsme prasata. A u toho si budou pít veverky. Jo. A prostě to jsou věci, nad kterýma ty se... prostě nemůžeš vůbec pozastavovat, co třeba, je normální. Co třeba pak říkáš na halal porážky, nebo že někdo vůbec jako zlegalizuje jako způsob zabití. To je samozřejmě hrozný, že jo. Prostě však si to vem, ty zvířata zase celý život jsou někde v kleci. Už jenom pro to zvíře, co to je za život, to je hrozný, na tom my jako lidi nemáme právo tohle udělat, jako s dalším živým tvorem. Však by to šlo jinak, rozumíš, jako... Vždyť dneska už je to hrozně moderní, jako porážky na pastvě, to, co vlastně se děje těm zebrám. Oni jsou celý život venku a potom je někdo střelí. To samé by šlo tady dělat s krávama, který budou venku celou dobu. Žádná vysoká produkce CO2, protože nad nima budou stromy. Jenomže silvopastorální systémy jsou u nás co? Zákonem zakázaný. A prostě já nechápu, že se toho jako žádná politická strana nechytí, já zatím se ještě cítím mladá na to dělat politiku, jo, ale prostě tohle to jsou věci, které se musí změnit. Musí se změnit školní osnovy, to je první věc, aby to děti teda chápaly. Když už chceme být multikulturní, musíme pochopit, že my papáme krabičku, je to pro nás normální, tamhle papají zebru, je to pro ně normální, jo. Prezident Zimbabwe, co měl za svoje narozeninový menu, že jo, slony, gepardy, já nevím co všechno, ale proč ne, však jsou to zvířata. Oni jsou naše potrava, nad tím my nemusíme brečet, jo. Ale nesmíme je trápit, nemůžeme jim brát jako úplně všechno, takhle je týrat a zase se nám to vrací, jako. V podobě toho, co k nám přichází zničeným životním prostředí, nehledě na to, že člověk by taky nemusel jíst maso každý den. Já vždycky říkám, kdyby malí děti to viděli, odkaď to je, kdyby povinně chodili na ty jatka, anebo i kdyby měli přírodní kroužky a chodili by na lov. Ale uvidíš to, jak ty zvířátka krásně žijou v té přírodě, jak jim je dobře. Ty prvního zabitýho lva nedokázala sníst, to jsem četla. Jako ne, to není pravda. To jsem četla v článku, je to dokonce nadpis. Podívej se, víš, jako. Články
To je taková věc, která jako hrozně vydělává na mojí osobě. Takže to není, takže to nebyla pravda, to byl jakože rozhovor s tebou. Víš, rozhovorů je spousta, ale ono kolikrát někdo napíše rozhovor a nikdy se tě na nic nezeptá, aha, víš. To je třeba to zrovna o tom mluvu s panem Doležalem a tak dále. My, aha, teda jsme si to vyjasnili, jako jo. Už dneska jsme za dobře a on to pochopil, až teda po setkání se mnou, a to není jenom on, to je spousta jiných lidí, jo. Tak jak to začalo, Blesk, Nova, Prima, Zoom, mě oni se nikdy nezeptali. Oni vždycky psali článek s totálně štvavým titulkem a problém číslo jedna je, že lidi čtou jenom titulek. Mm-hmm. Jenom titulek a nečtou celé věc. A nepozvou si tě třeba někdy takhle, já nevím, nějaká ta show Krause nebo u Šípa, víš, to hele, lidi. Třeba zrovna k Šípovi mě pozvali a zrušili mi to ten den, kdy jsem měla jet natáčet, aha, protože on v ČT je nikdo, kdo mě moc nemusí, víš. Ale takhle, aha, to bylo i s naším dokumentem, kdy my jsme natočili prostě v Africe to, jak se relokujou zvířata. Počkej, jak to zdůvodnili, teda to zrušení? Že z toho nechtějí dělat ryznu, že jako někdo odpát a že by to bylo moc smutný, ale to třeba já jsem takhle natočila dokument, jako dokumentární reportáž o tom, jak vlastně my jsme, já nevím, relokovali zvířata a tak dále. Oni řekli, že nám to odvysílají, pak ti řeknou, ne, běž někam. Takhle to prostě tady funguje, jo. A když ty chceš mluvit o nějakých zákonech, jako třeba zákon o tom, že člověk si může odkoupit maso od honitby, jako soukromá osoba, a sám pro sebe. Oni to nechtějí slyšet, jo. Oni ti řeknou, ale my tohle to nemůžeme odvysílat, my jsme sponzorovaní, hen totož, masokombinát, to nejde. Takže ani ne třeba takovou korektnost, nebo i politická korektnost v tom hraje roli. Víš co, hlavně jako na tom nikdo nevydělá, na tom, když bude psát o něčem dobrým, nikdo nevydělá, když prostě však si vem 3 dny zpátky frekvence 1, 3 roky stará kauza zabitý žirafy, oni prostě mají okurkovou sezónu, samozřejmě všichni vydělávají za klik, reklama, klik, takže oni udělají nějaký titulek, žena zabila žirafu a u toho se smála. To vydělává víc jak porno, na to prostě ty lidi klikají. A teď tam prostě nějaký úplný nesmysl vytržený z kontextu a samozřejmě jako v dnešní době není moc moderní jako si domýšlet věci, dát si jedna dohromady, takže spousta lidí se pod tím začne rozčilovat a teď ty sociální sítě fungují tak, že čím více někdo rozčiluje, tak tím více lidem se to jako ukazuje, no a oni na tom zarobějí, že jo. A teď tam prostě sedí nějaký blbeček, jako nějaký takovej, já nevím, studentíček, nějakých genderových těch, který potom jde jako do té redakcičky. V životě sám nic neudělal, nikdy nebyl v terénu, nedovede si představit, co to je riskovat život pro nějakou záchranu zvířat a tak dále. Víš, časopis, jak oni se jmenujou, Refresher. Mm-hmm. Přijel ke mně kluk, že chce udělat rozhovor. Sympaťák, hele, měl to nadrcený, věděl jako o čem lov, tohle. Fajn, dobrý, uděláme rozhovor. Potom on to odevzdá v redakci, tam sedí takovejhle blbeček a napíše, máme tady rozhovor s lovkyní Michálou, která zabíjí lvy, proč je asi zabíjí a jaký to její slony. Já jsem v životě žádný holva nezabila, nikdy, já jsem na ně jenom doprovázela, v životě jsem nejedla slona, kde to do prdele vzal? No a tohle to ti udělá 10 lidí, že jo, v nějakých různých redakcích, Blesk a tak dále. No a teď prostě ty jako skončíš tak, že ty lidi si přečtou jenom ten titulek a já pak jdu po ulici a všichni, vy jste ta, co zabijí ty zvířata, že jo? To jsem a já říkám, a ty si nikdy žádný nezabil, že jo? Já jsem ta, co jich zabijí o 80% méně než ty. Aha. Dobrý, a jak mu to vysvětlíš, jako, nebo tohle? Tohle, ale to záleží, jakou mám náladu, buď je pošlu do prdele, anebo jim to začnu vysvětlovat, jo, ale prostě tady je problém ten, že tohle to je opravdu na vysvětlování na hodiny, jo. Je to v tom, jakoby, že teda my si kupujeme ty zvířata, který prostě se zabíjejí, tady těm, tady víš, ale prostě žijou, jako žijou to, že zabijeme nekvalitním zvíře, to není nic, na čím my bychom měli brečet, jo, jasně, to prostě je přirozenost naše. Já vím, ale když jako řekneš teda, že já jich taky asi zabiju 80% víc než ty teda, dejme tomu, protože asi jo, asi jsem taky ten řadový člověk, který si kupuje to maso prostě v supermarketu, že jo, kde prostě a pak však se, to ale není jenom o mase, pak, pozor, to není jenom o mase, jo. To jsou další mýty. Tam se mimochodem taky hrozně holdy těch mas vyhazujou, že jo, potom těch zvířat prostě jasně, úplně přijde v ní več. Ale jako to je právě to, že my ztrácíme ten kontext mezi tou smrtí a zvířetem. Víš, prostě, když se podíváš na mladší děti, tak oni už k tomu nemají takovej cit, protože je to jenom šunka. Oni to nevidějí, tu smrt a tak. Já prostě si můžu oči vyplakat, když bych musela vyhodit nějaký maso, protože vím, co to stálo. Povětšinově jako jsem znala i toho, koho jim, když to tak řeknu, že jo, blbě.
Takže si nekupuješ jako v supermarketu běžně. Ale jo, samozřejmě, že si ho občas koupím, jako nejsem 24/7 lovec, občas jdu někam na oběd, samozřejmě, ale pořád se to snažím minimalizovat. Když to normální člověk, takovej ten lepší než já, se to nesnaží minimalizovat, protože nic špatného nedělá, že jo, oni jsou ty nejlepší. Ale jakoby další věc, o který já strašně často mluvím, spousta lidí zase na mojí stránce je taková, že haní ty vegany, jo. Ono bohužel jako ve veganský tady tý komunitě společnosti je často vidět ty debily. Ale tam je spousta inteligentních lidí, jo. A teď si vem, že vlastně vegani jsou takový mě asi blíž než klasický masožravec, jo. Protože oni už začínají přemýšlet. Nechci, aby trpěli zvířata, nechci, aby tady to životní prostředí bylo jako špatný. Ale víš, jako, ono je to zase, člověk nad tím musí přemýšlet do důsledku, jo. Když se stanu veganem z nějakých zdravotních důvodů, tak je to samozřejmě jedno, jo. Když se stanu veganem, abych byla důležitá tady v partě nějakých svých dětech, tak je to taky jedno. Ale pokud už se teda stávám veganem a já nikdy o sobě říkám, že jsem vegancují maso, protože samozřejmě se koukáme na ty ostatní potraviny. Ono je to strašně důležitý, jo. Já vždycky říkám. Já jsem pracovala na pomerančové farmě v Jihoafrické republice. Dávám o tom post, dávám ho tam každých půl roku, aby si to lidi uvědomili. My jsme ohromný odběratel těchto citrusových plodů, jo? A teď si to vem. Já jsem tam dělala lovce, to znamená, že jsem střílela malý kočkodany, opičky, prasata. Počkej, ty jsi ochraňovala tu farmu před těma zvířatama. Samozřejmě, to je takže totiž aby... běžná praxe, takže... podívej se. Ty, i když budeš jíst rostlinnou stravu, a to nejenom Afrika, tady, budeš jíst rostlinnou stravu, bude tady nějaký sad, když bude hodně ptáků, budeme je střílet. To samý obilí, pšenice, vlezou do toho prasata, vleze do toho spárkatá zvěř, musí se zastřelit. To prostě ty, když budeš, a další věc je, pokud zase je to nešetrný zemědělství, zase to zasahuje do životního prostředí. To znamená, že ty, když se stáváš veganem, tak ne jíst jenom prostě nějakou zeleninu, ale vědět, odkud jí jim, jak jí pěstovali, co to koho stálo, jestli, víš, to prostě člověk musí přemýšlet dál, než jenom jako budu vegan a budu jíst. Protože já vždycky říkám, když ty budeš vegan, ale budeš jíst rostliny z nešetrného zemědělství, tak tomu uškodíš víc, než kdyby si občas dal tu flákotu z nějaký zase biofarmy. Takže neustále pokrytectví. Všude prostě, kam se podíváš, no, jasně, se setkáváš jasně s neskutečným pokrytectvím. Ale to není pokrytectví. Já tomu neříkám pokrytectví. Spousta lidí je dobrých, nechtěla by to dělat. Já tomu říkám nedostatečná informovanost. Nebo že se ty lidi nechtějí informovat. No, oni ale se víš, nechtějí to, víc informovat. Oni si myslí, takhle že je. Ten jejich názor je ten správný. Ale to už bylo za války, že Hitler, jeho poradci mu říkali lidem to, co chtějí slyšet. Ne pravdu. Protože lidi nechtějí slyšet pravdu, protože pravda bolí, pravda je krutá, víš? Ono je to takový prostě přesně o tom jsou třeba ty moje přednášky dětem. To není nic pozitivního, protože náš svět není pozitivní. Náš svět bude pozitivní, když my ho budeme chtít udělat pozitivním. Ale když budeme schovávat se za pravdou, akor v dnešní době se vytěsňuje i smrt, i tvých vlastních příbuzných. Dneska, víš, dřív to bylo tak, že lidi umírali doma, dneska je radši někam strčíme, aby jsme na to nemuseli koukat, aby nás to nebolelo. A to samý děláme s těma zvířatama, že jako tady máme ten krásný úhledný balíček a to, co se děje, nás nebolí a ono se nám to vrátí. Už se nám to vrací v podobě zničeného životního prostředí. Zajímalo by mě, co si myslíš o tom, teď vlastně v létě zase byl festival v Karlových Varech a někdo se tam jako postavil proti tomu, že ho sponzoruje zbrojovka. To nebyl někdo. To byla dáma, která jako dělá akční filmy a tak dále. A víš co, to je prostě, ty lidi chtějí být důležitý. Jenom na sebe přitáhnou pozornost a víš co, to je jakoby další věc, která... Někdo zase trošku takový nějaký pokrytectví, jako, nebo je, prostě to je. Snaha upozornit. A je to prostě takovej strach demonizace zbraní, jenomže já říkám, ještě než vlastně jsem začala být kontroverzní lovkyně, tak já jsem sportovala a dělala jsem bojový sporty. A to mě naučilo to, že vím, že se neubráním chlapovi, jo. Prostě pokud já, 55-kilová holka, se dostanu do potyčky být s 55-kilovým klukem, tak s ním budu mít co dělat. Protože vem si to, že já když jsem šla do ringu s další 55-kilovou holkou, tak mi většinou tak rozbila hubu, že jsem nestačila koukat. Co budu dělat proti chlapovi?
Nehledě na to, že třeba, já nevím, teď by tady mohla jít nějaká maminka s kočárkem a napadnou jí tři týpci a myslí si, že když vylezeme z auta a řekneme jim, hej kluci, nechte toho, že to nechají. Prostě to je ten důvod, proč já chci mít právo na to nosit zbraň. Samozřejmě nikdo tě nenutí jí nosit. Ono je to tak, že prostě nikdy na to náladu máš, nikdy nemáš, protože já když si do té kabelky dám, tak jakoby musím brát v potaz to, že pokud se naskytnu u takovýhle situace, kdy třeba někdo někoho napadne, budu muset s tou zbraní zakročit. Máš takovou zbraň jako do kabelky? Mám. Máš i teďka tady? Nemám. A jsem se bála, že si mohla odlovit, ne, že jsem se za ten tematický... Víš, ono je to tak, jakoby ty se musíš hlavně si to srovnat sama v sobě, jestli budeš vůbec schopná někdy zakročit, když tu zbraň u sebe budeš mít. Hmm. Protože ty, když uvidíš nějakou takovouhle situaci a teď nedej bože, oni by tu maminku zabili a ty neuděláš nic a máš tu zbraň v té kabelce, do smrti si to budeš vyčítat, že jsi měla zbraň a nepoužila si ji, jo? A nebo ji použiješ a omylem někoho střelíš, nebo to je spousta věcí, které ty si musíš první v sobě srovnat, jo? Musíš chodit trénovat. To je hrozně podstatný, jo. To není... Já, když jsem začínala s krátkou zbraní a asi každý mi dá za pravdu, kdo tu krátkou má a začal s ní trénovat. Že jsi si myslela, že to je jako ve filmu, že to vemeš, vytáhneš, střelíš, trefíš, prostě... A takhle to není, jo. To je strašně moc práce, strašně moc tréninku, je to hrozně složitý, hrozně komplikovaný a ty vlastně se ve finále naučíš, že jako nejlepší bude utíct pryč, když něco se stane. Opravdu, víš... Je to takový, že když pak já vlastně dělám lidovou obranou střelbu, to znamená, že tam máš různý terče, máš tam ty rukojemí a prostě dělají ti takovou situaci a vystresujou tě, jak by to bylo. A ty vlastně jako pak víš, jaký jsou tvoje možnosti. Takže jakoby ty tvoje možnosti jsou, moje možnosti jsou špatný, já bych radši utíkala. Ale samozřejmě jako já ani tady doma zbraň většinou nenosím, nosím ji, když jdu do nějakého většího města nebo něco takového, ale... Ale tak říkáš, že se ti teda fakt stává, že tě potkají lidi na ulici a říkají, to seš ty, nebo to jste vy, která zabijíte. Jo, to nejenom to. Hele, to mně se třeba stalo, já jsem šla na ušní tady do nemocnice a doktorka na mě vyjela, že jsem ten vrah zvířat. A já říkám, jako já jsem si myslela, že jenom jako nevzdělaný lidi dokážou být takhle hloupí a ne, že někdo, kdo vystudoval medicínu, si nedokáže jako dát jedna jedna dohromady. No. A musela jsem jí tam vysvětlovat, co vlastně dělám, jo. To je doktorka, čtenáčka bulváru. A vysvětlila jsi to? Nakonec ale jako víš, jako oddechla jde... si a řekla si, no tak jo, jsem, jo, my jsme si nakonec podali ruku, ale jako jde mi o to, že vůbec si to někdo jako doktor dovolí na tebe takhle vyjet, jo. To jako mě hrozně zarazilo, já si říkám, jako to normálně není možný snad už, jo. Ale tak já se vždycky snažím reagovat s klidem, protože to beru jako svoje životní poslání, prostě lidem v tomhle otevírat oči. Nevím, kde se to ve mně vzalo, ale prostě je to tak, už jsem to tak přijala a vlastně chci udělat tady nějakou tour přednášek, aby opravdu lidi věděli, jak to je. Bohužel, jakoby tady je to hrozně těžký, protože ti v tom nikdo moc nepomůže. Já si hrozně vážím vlastně firem, který jsou moji sponzoři a pomáhají mi jakoby něčeho dosáhnout. A pak máš firmy, které vyrábějí věci třeba pro lovce, třeba zbraně. A teď si vem, že ta firma, a kdo se vyzná ve zbraních, tak bude vědět, kterou firmu myslím, která vyrábí zbraně. A oni měli třeba na stránkách nosorožce. Jo? Lov nosorožce za splněných podmínek, tak jak to má být, není nic špatného, jo? A od firmy, která dělá zboží pro lovce, bych čekala, že se takovýhle věci dokážou zastat a dokážou ji obhájit. Místo toho, když na ně vlítli nějaký ochránci, že teda vyrábějí zbraně na lov tady těch zvířat, tak oni stáhnou ocas a stáhnou to, jo? A pro mě je to takový, jak když ti někdo flusne do ksichtu, protože pro ně je přece taky zájem ten, aby narůstala základna lovců a aby lidem vysvětlili, že to není špatného. Když stáhnu ocas a dělám, že nic, tak tím vlastně dám zapravdu těm lidem, kteří tvrdí, že to je špatný. A jak pak já mám v takovýchhle podmínkách bojovat? Jo? To je další firma, která prosím tě vyrábí, já ji nebudu jmenovat, vyrábí menu, jakoby pro lidi outdoor, že jako venku si uděláš menu a má tam třeba menu, já nevím, ragu z jelena. A tenkrát nějakým nedopatřením jako se to ke mně dostalo a bylo to někde na jejich stránkách a najednou tam byly tady ty debilové a že prostě vy podporujete tak hroznou osobu a oni jako ragu z jelena. Ne, my nepodporujeme tak hroznou osobu. To je omyl.
Jo. Takže prostě místo toho, aby jim vysvětlili, že lov je ochrana z přírody, že to, co my děláme, je prostě správný. A že by si to stáhnou ocas. Tak, stáhnou ocas a prostě jakoby udělají z tebe debila. Mm-hmm. Že vlastně to, co dělám já, je vlastně špatný, že mají pravdu. Nechtějí do toho sporu? Marketing, prachy, nechtějí do toho sporu. Takže radši prostě dají ruce pryč od toho a udělají, vlastně i ze sebe udělají, jako i debily, že jo, když to tak. No, tak ono, když 90% lidí to nechápe, protože jim tu informaci nikdo nedal, protože naše školství jim ji nedává, naše média jim ji nedávají. Jsem vlastně tady jediná, protože nějaká českomoravská myslivecká jednota, ta to asi má taky na háku, nebo prostě občas udělají nějaký, víš, ono, co mě třeba vadí hrozně na myslivosti je to, že oni pořád pozdvihují jenom ty lesní zvířata, ale ostatní zvířata jsou taky zvířata. A prostě proč já jako budu zase dopřávat krásný život jenom té srně a kráva si ho nezaslouží. No, tam se spíš řeší, když se nějaký myslivec mezi sebou se postřelej vždycky. Ale přitom to je všechno stejně globálně propojený, to zemědělství i ty zvířata, tak proč jako si každý hájí jenom to svoje. Jo, to prostě nejde. Buď teda jsem milovník zvířat a hájím všechny zvířata, anebo nejsem milovník zvířat a nehájím žádný zvířata. Ale přece nejde jako... Prase si zaslouží žít tamhle někde v hnusném chlívku, na betonu a chovat svoje mladý někde na betonu v kleci a srna ne. Co to je za blbost? Protože je ošklivý, že jo, to prase. Není. Prase je krásný, prase je inteligentní. Tak, jako, tak to vypadá, že lidi si to myslej, že prase, slepice, to všechno jsou ošklivý zvířata. To jsou krásný zvířata. Ty se můžou sežrat a zabít jakýmkoliv způsobem. Dneska už právě se i tady v Česku dělá to, že vlastně oni zachraňují tady ty nosní slepičky a dávají je ven a oni tam tak prospívají a mají radost. Jo, to je prostě, ty zvířata mají city, my se od nich zase tolik nelišíme, jo, to je prostě naše nabubřelost. Takže ale... když vidíš ty slepice, v jakým prostě žijou, no, prostředí to strašný. A to, tak to je příšený. A víš, spousta lidí ti napíše, ty budeš mít karmu. A já říkám, já tady tu karmu přijmu, že se narodím jako zvíře někde venku, krásně si tam budu žít krásný život, a pak někdo bachne, ani o tom nebudu vědět, nebudu trpět. To je přeci krásná karma, jakou karmu budete mít vy? No pak ještě k jednomu rozhovoru bych se vrátila, tam jsem, tam, taky třeba to nebude pravda, ale tam píše ten redaktor, nevím jméno, že bojuješ vlastně tím smíchem proti sexismu, je to pravda? Je proti sexismu? To jsem ani nečetla. Že se, a ještě teda mě tam zajímalo, že se potíš s hlubokým dekoltem a s úsměvem teda u mrtvých zvířat. A já jsem tam nenašla jedinou fotku, kde máš teda ten hluboký dekolt. Tak jsem si říkala... A jo, někde ho mám, někde máš ho mám. Máš tam taky, jo, taky. Nějakou takovou mám, takže... ale co tě to mě nenapadlo, hele, já asi zahrnu víc výstřihů do budoucích fotek. Ale je to tak, hele, ono, jako... Tohle není z mý pusy, ale víceméně moje americká kolegyně dělala i průzkum toho, jako jak to chodí, jo. A když udělala myslovec, chlap, tak prostě pohoda, někdo si zahlasoval. My z holky a normálně je dřev. Já nechápu, jak je to možný. To je prostě, jako, jakmile je to mušlovec, tak to nikdy nezbudí zdaleka tolik vášní, jako když je to holka. Jo. Takže okamžitě sexismus, ženský práva, ne, prostě. Já jsi jenom zvíře, prostě. Já nevím, jako já osobně to nechápu, jako prostě, jestli ty dvě prsa jako tomu přidají tolik, já nevím. To problém, no. Velký. Nevím, nechápu to. Dneska jako, to je trochu problém, když máš přitáhnu spousta pipinek, jako který prostě, já říkám, hele, však to jde vypadat normálně, žít normální život, však já jsem taky normální holka, akorát mám prostě to, že to svoje jídlo mám z přírody, mám to takhle ráda, je to prostě bio, eko, já nevím co všechno, jo, takže já jsem vlastně takovej ještě větší blázen, než jsou všichni tady ty bio, eko blázni, jo. No. Tak jo, tak to já si všechno už tě nebudu dneska trápit. A tak jo. Děkuji ti moc. Díky, měj se. Taky. A úspěšný lovy. Jasně.